street não, por isso eu digo, olha, se calhar, eu cá já me... Eu, não estás com o sentadinho... Nenê! Mas, que burro! Nossa, que coisa! This fabric is suitable for the creation of parachutes. The derived blueprint is now accessible in Hub Tier 2. Hub Breaker Paddock. Paddock? Já jsem se rám dojel, jsem viděl padák. Jo, to jsem chtěl, protože by tady vždycky, když padáte. Já jsem v optimizaci budu dělat trošku to. Jsem tady dodělal. Vždycky takhle celou tu basku. Ještě to není jako to, nebo ne basku, ale sklad. Tak jsem udělal takhle vstupy a udělal jsem kousek hodně patra, jsem říkal, že tomu natočím. Když jsem tady všiml. No, padák. To je hodně dobré, to je hodně dobré, že mám že jsem udělat padák. Mě fakt líbí. Samozřejmě, že mám, nemám ani jedno z toho. Tak ne. Takže, týče, nevím co dělat tohle, ale OK. Dělat mě plný. Tuhle těch plojtů. Tam sto. Teď toho budu potřebovat fakt hodně, protože budu dělat tu blízku. Tam bude hodit ještě 100 na to, jo. Tak si ho mu víc radši. A 250 toho. Jako to ne. Rotoru taky ne. Tady stívek. Vím, že mám dále jsem s tím. To je takový malinký to. Bok a v tom mám nějaký věci, aby jsem si aby jsem měl konkrét beton, aby jsem si mohl nějaký mít. Takže. Tak toto. Tohle a tohle. 3, 2. Hodně dá to. 3, 2, 1. Pop, pop. Turut. Pop, pop. Znám tohle. Tak, a nemůžu tady mět padák. Ne, to bude tady. Aj, padák. Co na to chce? 10 tkanin. A kábel. To je dobrý. Tkanina, to se podhoubí. Já jsem tady chtěl vidět to. Nevím, jak to funguje, ten padák, jo. Já to ani nevím. Tak to nevím, jsem to neskoušel. A jak je tady tohle? Padák. To je novinka, ale ty padáky, jo. Takže pozice tělo. Zkusíme to potom a teď ho tam chceme tedy. Oh, co to udělá asi? A to turbo chutky, já chci teď, to nebude hodit. A ještě tohle. Aha, jeden náboj. To nemůžu dělat ani jeden, že? No. Já mám tady hromadu kytiček. Hromada kytíček, super, jsem, já to jsem chtěl, to máme tady jako dobrý, ty máme tady ty kytky. Jo, super, mám místo, nestačí. Kde to je? Tady. 200, co je hodí. Tím víc, tím líp. Hop, a hop. A tady se dá tohle. Nezvětší, dobrý. Rka, přebijem si to. Tady budu potřebovat ještě základy. Toto, tak. Tady se dá takhle, takhle, takhle. A takhle. A teď se nepotřebuje. Ještě tam blbě. Tady máme ještě tohle. Jo, super. Tam to dorazilo. Taky dobrý. Stěny.
Так. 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 Прикольні носи. Так, а так. Все, ты что насядал вот. Молодой бебе. Ты прочь, протеже. Tady, když půjdu si nahoru, tak mu to bude hezčí, tam bude takový ten šedý hovadinec. Tady ještě, takhle, tady je vlastně toto, takže to bude tak, to je větrání. Aha, sakra, to větrání asi nebude moc dobrý. No, to by ty přece nestalo se tohle. Tak. Tady dáme to. Tak a tak. A tady budou okna. Asi tady ještě ne, ale tady se dají takhle. Tady se dají takhle tři okna. A vám to řeknu proč. Protože když něco potřebuju, ve velké vědobě tam je na ten plac něco udělat. Tak se nám to hodí. To asi udělám tak, aby to bylo takhle zabugované. Ono to zase nejví. Není nic spadá, to je to škody. Tak. Takže jeden kontejner, tyhle. Ne. Tak. Tak. A ještě tady, teda. No, já ten pak tak nesnáším. Vyškudnete a on se tam nic nevytvoří. Tak, tady se dá. Co základy. Tohle. Rovinka a rovinka. A dá se tady chodit. Protože to má jak něco teda. Tady máme kábel, to vím. Jo, tady máme hromadu kábelu. To hodí. To přesně chtěl. No a tady dáme tohle a dáme tady to troj. To je ještě. Tak. Pouzno jsem chtěl péčko. Nevím. Nevím, proč jsem to chtěl udělat. A tady vzadu, tady v tom. Nic není. To tady se celý nevozí. Nebo spíš nejede. To auto ještě nic nedovedlo, jako. Když jsem někde v Google. Se tam smí podívat. Jsme si ještě vytvořili jedno auto. Tak se jdu podívat, ale... Čet. No tady vykladání, vykládání tady. Takhle to má být. Ježíško, to má to bylo celou... Blbě přeplý. Já to nechci vozit odsaď i tam. Ale v obráceně, odsaď sem. Ach jo. Já si říkám, proč to nejde, proč to... Proč nic se ještě nic nedovezlo. Ach jo, takový momla. Teď nevím, jestli tam na druhé straně dobře přepry. Pak jsem ještě nepředělal na to uhlí to. Co jsem ještě tam nepředělal.
Co navede na uhlí, ale to vede na ten cyanozid. Vy jste to neviděli minulý díl, tak se podívejte. Toto dnu by to mělo jet a ještě tady nejede. Takže tak se razíme, ne? To je divný. Jsou pavouci, který můžu přejet. To je divný. Fakt zajímavý. Tak. Já jsem pomalu už tady, ani. No, je to tam furt. On už nebude. Teď to má nastavit, nakládal. Něco, co říkáš po staku, nebo co? Tak vidím, že to asi nes... jako... Není to moc efektivní, že? 100% efektivity. 100% tam nahoře je málo, to vím. Proč nejedeš? Proč nejedeš? No už jede. Jo, díky, že mi přejel. Fakt díky. Tak jedám se s ním, jedám za ním motor následovat. Mám jeho do ženy. Já stejně vím, kud má jedem. A v ním beru ty stopy, mňam. Tvors, kde má je... závody. Viď. No, detačky bere tak nějak... nesvědí, tak, je to vzal úplně extrémně dobře. Co se klas? Tak jeď. Bože, toto je, co dělá. What to bylo? Ještě mám na řadě uchnu. On tady asi padím, nebo já nevím. Já tady dát svoj hubu. Já mu toto musím pořezat ten strom. Jo, nemusíš mě přejet hnedka. Tak jsem tak díky. Mě přejel. To je nezavazí zbytečně. Tak. Super, to nic nezavazí jeden. A toho doženeme ještě. Tak já vím, kam je, tak ho můžem dohnat, jak chcem. Tak bacon. Bacon. Šlapni na to ještě rychleji svět. Chci jít ještě rychleji. Je, hodně odbočit.
Mmh. Tak hraje tady týdma. Bych mu teda rozhodl ho nalít, já si myslím. Ne, tady jede i ten druhý. No, moc jsme ho tady nedohnali, já si myslím. Moc ne. No, tak opravili jsme to tam, v střednici. No, opravili, co tady byli. No, ale vidíte, jsme ho dohnali, jak jsem říkal. Když ho doženu. Ale napřed jsem si myslel, jako, že ho nedoženu. No. Bylo tam to nějaké to myšlení, jo. Tam bylo. Aby si to pověděl hezky, že je takový pěkný drift. To byl pěkný drift, ale tak úplně... Ježišmarja. Ne, co? No, to jsem ho vyhodil. No. Překážím se s tě asi. Brzdit, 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 brzdit. Já mám, že se teď pojede. Jo, už je širou, super vodič. Super vodič už jede nahoru do storage. Super. No, díky. Díky za to palivo. Ty, když se jedná kanistr, by se do takové krabice narval. No, můžeme vyzkoušet ten padák. Tak, to je tam, to je pěkný. Ale teď tady budeme se udělat logistika, ale ne logistika, takhle jsem to tady jdeme zase. V důvod, proč tady dávám ty velký, je takovej, že... Prdele. Aha, ono se to dělá podle toho, jak je to dole. To ukazuje. Já si říkám taková ta čárka, jak je to, že mám. Nevím, co tady ještě bude, ale... Něco, jo. Barvíme. Už. Tak, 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 tak. To je to hezký. Se to pomalu dostává. Tak. Tak, přelejst. Super, a teď tady může se dát druhá řada. No, si to nemůžu dovolit. Něco prvej skolat, ne? Ne, tam nechci, co tam chci. A chci tohle, ne tohle. To můžu vyhodit to. Počkej, to se podívám, jestli máme už těch 500. Si mám to. Jo, má jich 500. Super vodičů. Polo. Jsme taky mohli dodělat stěny.
Hacker será Swiss study. Uklidit. Bože, jsem mám last. Uklidit. Uklidit vše. Nechci uklidit vše. Se řadí. Toto na 4 vody. To taky. Asi to taky. Má já zrušit. No, no, to se vyhodí ekologicky. Tak. Dáme tam ten super vodič. Tak a 3, 2, 1. Tři. Teď jsem všichni na to klidně to, jo? 3, 2, 1. Boom. Aby... A more specialized use of deuterium has been unlocked. Teda nyní máte ty vkročilé součástky. Co? Ty... Oh, ty můžu třeba... Já to nemůžu obsat. Se připojit k hře. Potřebuji se připojit k hře. Oh. Teď je mezerníkem je to. Dobrý, třeba to tady jsem... Oh, to chce tolik toho, ale... To by jsem ještě... Já z toho motoru všeho průved. Ale... Tak, co tam měl jet? To je super počítač, co chce? Počítač? Omezovač AI? A vysoká rychlostní spojka. Takový místa v inventáři, já potom budu vyhodit. No a teď mě zase řekne, že budu vyhodit tohle. Tak. Jo, to chce dva, jo. A jak vidím, jak je to pěkně drahý teda všechno. Tam říkám, že tady do tohoto. Teď spad tady ty takty nebudu. Já jsem říkal, že to udělám, aby byly rychlejší a efektivnější tady si stroje. Au. Musím tam vlastně film, kde tady padlo. Tak co? Co to nestačí? Železný hovadince, jo? To, je to, že pec nestíhá. Když pec mě vždycky stíhali. Pec se vždycky stíhali, že? No to je divný, to je nějaký bug asi. Tady už to je. Zajímavý bug. Jsem to dělal taky ty, ale teď se ho pomalí co? Je to je všechno OK. Že teď se dokonce ještě pomalý pás. Je to zajímavý. Fakt zajímavý. Tady to taky nemám přece, hop. Hop, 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 hop. Slyším se nahoru. Hopla, jeden. Slyším se nahoru, dáme někam ty upgrade. Prčič. Začnu to vypotřebovat ten super počítač. A se budem, počkat, to tady nestíhá. Já to je hodně pomalý. Dva bloky za minutu. Jako zrychlím. No to tak to valí na hodně. A furt co je to. Já to dva za minutu.
No, to moc rychlá strana není, ale se dá dělat. To je taky vyrábí pomalu, ale myslím, že ani platy jsou pomalu. Bude to čeká na normální. Vyrobní lince, to je předplatný, ale ty. Jo, už se to zrychlilo. Je to lepší, ale čeká tam moc na to. Je to čeká na co? Na železný plát. Nevadí, bustnuje. No, nebo je to asi stíhat. Jak to, že ta pece tak pomalu? No, už je to lepší. Je to lepší. Jediný pas, kde není to nejadze za to. Ty prosím lezu, než ani není potřeba. Tady poletí, když letěl vlastně blok jedno. Takhle letí. Touto se s tou schodou letí blok, ten blok takhle. Vždycky to jede. Ten upgradovaný blok, takhle jede, jede, jede. Ó, mi to vyhodilo. Proč mi to tak vyhodilo? Já zkusím si ten padák, teda. Jestli napřed najím pro bezpečnost. Tady dám si padák a dám si tohle. Ups, tak tady půjdem po hraně. Pohyb bude fungovat. Takže padák mám. Mám padák. Oh, to bylo dobrý. Co mě líbilo, na jedné použít. To mě líbilo. Bylo pěkný. Zde není všechno zrychlený. Ne, tohle. Oh. Není asi všechno. Ten dávalo rychlejší, já nevím. Sakra. Jsme asi neměli prvé ty, jsme asi neměli. Asi jsou už. Takže se strašně zpomalilo. Teď mám fílu. Ně. Tak si doplnili hezky. Co tady? Jo, motory. Já jsem taky dám. Nechci nechat, to musím vám to dělat. Si nepotřebuju. Dám tady toto. Ale 39 tady těch hovadinců. No to všechno. O tak. To už je pomalé hotový, ale pomalé a jistě. 50 počítačů. Ne, by se mi ty vlogy spíce je. Ten je chytrý rozdělovač. To co zkusím, a co to jako dělá? Jo, aha. Jo, aaa, oh, tak dobrý. Oh, to mě líbí.
Steve, uran? Sorry, radioaktivní bomba, ne, tyjo? Tak to teda je fakt něco. Ach, je to dobrý. A teď je ten super počítač. Jo, to si dal tady, že? Co to stojí? Aha, dva počítače jako normálně ještě. A bože, ty počítače mě taky mohli automatizovat. Já jsem říkal, že udělám to. Ještě šrouky. Oh, prostě. Bože, plasty. Jedny plasty. Tak já nemám místo. To se dá dělat, musím něco vyhodit. Dva počítače, a to jsem si nepořádala tři, že? A tu výrobní linku. Já na si to jako vyrábě hodně pomalé, jsou potřeba tři. Tak, tady si vyrobíme výrobní linku. Co to bude? No, to je jedno, je takhle. Tak, už se to tvoří a napojím to napojit tady. A vysoko rychlostní spojka. To bylo třeba jenom tři, jo, kolem. Tak, bude se dělat počítač. Takže to bude chtít kabel. OK. Takže... Jak no power? Aha, to není zapojený. Podvedli. Tak, to se zapojíme tady. Tam nemůžu zapojit, protože tady ta výrobní linka, jo. Výrobní linka. Tam. Já to ne. Ne, nechceš mi říct, že celou dobu to bylo odpojený. To v tom případě vlastně ani nejelo. No tak to je teda fakt pěkný. Jste zjistili něco o tak plasty, to bylo potřeba. Tohle musím předělat. Tak jo. Ropná refinérka. Pak se budeme se dělat tady. Tak to, budeme jít tady. Sedbej. Potom. Taková rana vždycky. Zkusím si napojit do tyhodle. Můžeme to obarvíme, tady se na... Nestačí normální, protože to je stejně jedno. No to ještě jako nikdy bych to někdo nepotřeboval využití. Chochy, který ho. Tak, tady by to vedlo
rovnou do toho. Můžu se tam si obarvit. Tak tam by byly plasty, ano. Pak bych si bude udělat plasty. Ale plasty jsme potřebovali zapojit do toho, protože aby... Protože se nebudu obsluhovat. Tak. To se zapojí tady. A já teď nevím, kde... To by mohla být taky brána. Je tady, že? Ne, tady, jo, tady. Tak. Zapojí to. Musí být někde tady a to se může zapojit sem. Už tam, už to jede tam. Tak. Tady dáme teda bránu. Proč ne? Prohodit. No je, je, podle elektřina. Podle elektřina, super. Jako by to vypořil plastu, no power. Tady tohle ta nula, že? No power. Super. Co stojí toto? Jo, samozřejmě já nemám. Modulární framey. Už si nevytvářím, takže to je úplně super. Modulární bloky. A počkat, jak je dlouhý vlastně video? 32 minut, aha. Tak jsem do díle ještě asi ukážeme. Já jsem zase nezapal tady hodinu. Čas, takže... Jo, je to super, tak to nejlepší, co můžete, co se může stát. Ještě tam kabel do konce. Vidíte, jak je to pěkný? To je takový taková mezera. Já mám i kabel, tady sice už nebude. Opa. Jistě kabeláže. Dolů. Do dveří. Jistě, tady už je tolik, ale tolik. On se tady ani nevejde, teď kdo chce už to. Super, tak. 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 To jen tam se teď pláhnout někam sem až. Tak, tady si může dát tohle, rovinka. Jde muset kácet stromy za chvilku. Budu muset tady pokácet strom. Jevada. Tak, jeden dole, druhý dole, elektrina, zase tady vystavit všechno vody,
tady se napít do toho, se napojí sem, je, to se obarví. Tak. Upgrade skladu. To mám oči. A vůně. Tak, vezmeme uhlí. Doufám, že to vydrží. Ty vogo úplně přesně vyřekal, že to se spadne. Jo, myslím normálně, já nevím. Měme tady ještě musel udělat nouzový. Aha, došel beton. Co tam udělat? Nebo si tady vezmem. Ještě, proč tady jsme ještě ty pomalý? No, to je něco. Musím mačkat Ečkou, ale... Proč no, asi můžete zaklip si zdarma beton. On neumí v tovar, můžete vzít zdarma beton. Chtěl by si tu napav a brát si beton. No, to je to dělat nemusíte. Tak, ale musím to vysvět. Tak se to může vyklidit. Musím říct i kořený, bože. To je zase tak něco. Můžeme má jítku. Prostřed. Toho. Tak, nabarvíme to. Jo. To už je napojená. Chytrý rozběr, ten tam dáme, chytrý tam dáme a potom tam nastavím, že tam bude uhlí. Je tam opět obyvatelný třeba. Tak, ještě tady dáme jako zezadu. Takovej... Bohužel taká... Ne, ne. Tak. Parkinák. Tak už tady připravíme ten jet, protože potom je vidět, jak to bude obrovský, ale... Protože když tady vykácím zase celý les, je to to. Tak vůbec se nepotřebuji tady. Lidi, když tady zahře, nepotřebujete vůbec tak potřeba. A jsme tady furt makáme, vidíte. Tam je z toho, co bych chtěl zrušit tu klidku. Teda jde zabít. To jde zabít, jo. Ne, ne. To nejde zabít normálně. Juchu, má to si prdla ta kytka. Má to dostatek místa.
Tady nebudu chodit potom furt s tím oxygenátorem. Klidně si to zkusím rozřezat. Já to taky dám do prčic. To teda je pěkný, tady mi to kvítko. Tady je jaká obrovská elektřinu. Tak můžeme nějaký les nechat, ale doufám, že nezruším to pomalým. No, teď to bude pěkně. Takže továrna otevřená. Teď máme 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 máme teď továrna elektřinu. Jako to je málo prostě. Máme 700 a spotřebujeme 300 lety. No, tak to teda bude 50 efektivita, no tak to je pěkně. No, to musím tady odpočívat, už já mám. No to. No dobře, jsem měli, když jsme tady vyšli akorát. Akorát to vyšlo. No, úplně. No, dostatek betonu, tak to už je jedno. Tak byl tady hezky připravený, to teda můžu udělat jeden. Samozřejmě. Tak to si dá to. Dvojka sem, tadyhle. Tady, pobarvíme to. Tak Jitka si tady žila hezky. Lidu, a potom přijdu. To tak Jitka je. Potřebuje motor. Čemu mi chytrý dopravní potřeba motor. Tak máme tady ještě jeden. Co vidím, kolik máme z toho těch rozdělovačů. No, to by se taky tady mohlo zvětšit. Ta sobárna už. Protože... Proč ne? No, co vezmu. Tady se dá regenerace, tohle. Ještě na to místo. Tak pořád se taky nikdo nezvětší. Je, tady už se to asi nevidí. No, jestli to bude prázdný, to bude se plnit ten vlastně tenhle a až si naplní tento. Mi jako, že to je dost dobrý. No, ale je to pomalej, tak tam si vždycky něco pomalej. Vždycky něco jedno vezme. A jako se celý všechno posune. Jako to je fakt tady zajímavé, tenhle stan. Zapojený. Za mě to pravidelně a tady ne. Toto je ten nejdůležitější. Trochu odpojím. Jo. No, opravím to, co je. No, tak oni mají ještě vlastní baterku, jakoby. Se vyhodí. Mám šetřen. Zavyhodím.
Vezmu si na to něco. Lidi, to bude extrémně dlouhý díl. Doufám, že vám to nevadí. Mohli jsem to zapojit po screenu, ale to se mi dělat nechce. Ale ty se bude jezdit a se to nechal jenom chvilku. Nechal to teda chvilku a už se to... No to je taky, to stejný. Necháte to chvilku bez dozoru a... To si vezmu, vyhodím. Vyhodit tak. A tady se dá to. Tak. Je mi potřeba odslepovit tam. Aha, to se vlastně sem... Ne! Tak, jsem nechtěl. Tady jsem si dal další rozdělovat. Tak. No teď by to chtělo určitě čtyřkové. To je plný. Pomalé taky, to je málo. O, to úplně extrémně. Tady někde pomalý ještě ty, jako. Tak jsem tady tam klidně dal. Je rychle, to je jasný. Tam je taky rychle, ale není potřeba. No tam je rychle. Ale asi moc nestíhám. Tak. To nedám. No, tak to je jedno, ale já musím vypnout ten díl, to není extrémně dlouhý. A to vypínám, takže zatím, no to je dlouhý, jak si mám. Takže zatím, čus, u dalšího dílu, čau.